Takže my plynule navážeme na první část. Dali jsme se, Vojto, krátkou pauzu, která trvala asi 3 dny, plus minus. A nebudeme to nějak zdržovat. Jediný, k čemu bych se rád vyjádřil, nebo se pozastavil, jsou komentáře Ano, na YouTube. máme. Chceš je číst ty, nebo je mám číst já? Můžeme se střídat, jestli tě třeba nějaký zaujal. Já tady mám první, kde nás Alvin Draven opravuje, že umřel herec Chadwick, ne ten, co hrál Creeda a záporáka v Panterovi, tak tam úplně chápu, jak došlo k téhletý mýlce, že jsme si mysleli, že umřel tenhle ten herec, páč jsme nezmínili ani jedno jméno. Ale náhodou jsme oba dva tušili, kdo umřel a kdo hrál v čem, ale jak říkám, nepamatovali jsme si ani Přesně tak. jedno z jmen, takže se omlouváme za mystifikaci, samozřejmě, že... Já se neomlouvám. Myslím, že to posluchač špatně pochopil. Takže se za posluchač omlouvat nebudu. Já myslím, že občas nějaký to jméno bychom si mohli připomenout. Na druhou stranu my nechceme googlit zbytečně, aby jsme zase nebyli takový, jak... Já mám hrozně hlasou klávesnici, takže by se slyšel, jak googlím. No právě. To jsme si jako zakázali, nějaký googlení a nějaký takový šolichání. Každopádně děkujeme a když si příště vzpomeneme, tak rádi řekneme jméno nějakého herce. Ano, je to tak. Mně se třeba líbil komentář, že dalo by se říct, že Sandman je takovej antizáporák. To je super slovo. Je to tak? To vlastně hodně už dekonstruuje ten žánr. To dekonstruuje i to slovo, to je právě jako antizáporák neboli kladěs, ale jde to říct i takhle a líbí se mi to moc. Mhm. Pak je tam nějaký komentář od tvýho bratra, to bych asi přeskočil, i když ho tímto zdravíme samozřejmě. A pak to máme ještě komentář, že komiksové noviny jsou lepší než život, což je pravda. A my jsme se ptali v minulé části, jestli si tipnete další témata, která nám vyplivla umělá inteligence. A máme tady jeden tip, že určitě přijde drsná škola, což nám psal TF_VH7SJ. A musíš si počkat, jestli se trefil. Ještě bychom mohli, že TE bylo velké, třeba aby tady byly malé písmenka. toho speciálního niku. Tak. A Vojto, jelikož jsme minule nastolili takový formát, že já to čtu a ty spíš to říkáš, protože máš ty vědomosti, tak já ti přečtu další téma, které se jmenuje Indie komiksy a jejich vzestup. Příklad konkrétních indie komiksových sérií, jako je Saga nebo Paper Girls, jejich přístup k inovativnímu vyprávění. Za sebe musím říct, že ačkoliv je mi jasný, že to je takový ten buzzword, takový to slovíčko, co se hodně používá, tak mě vlastně potěšilo v tomto výčtu, že tam je něco, čemu umělá inteligence říká indie komiksy. Pak už můžeme možná polemizovat nad tím, jestli je Saga indie komiks, ale nicméně Vojto, povídej. No, jak to říct, no, mě celé tohleto pojetí té otázky přijde na jednu stranu zajímavý, jako bavit se o indie komiksu, co to je, nejspíš, jak se nějakým způsobem dostal do podvědomí, povědomí a jak se zvedal, ale obávám se, že ChatGPT nepochopil, co to je indie komiks, protože já si úplně nemyslím, že to Image Comics je indie. A že indie, no, nezávislý a nějakým způsobem alternativní komiks, samozřejmě byl klasicky samizatový undergroundový komiks, který vznikal už někdy v 70. letech. A co si asi můžeme říct z nějakých těch historických a vlastně... Ano? Polemizovat. Polemizuj. Já bych možná polemizoval trošku s tím, co je vlastně to indie, protože to se řeší hodně i ve hrách, že jo, vlastně ve všech odvětvích. A já si myslím, že tady to je myšleno čistě tak, že to není za A to Big Two, to znamená ani Marvel, ani DC. A hlavně za B, že tam ten tvůrce má, aspoň to tak jako působí, tu úplnou tvůrčí svobodu, což je samozřejmě ne asi 100% pravda, páč předpokládám, že jak Kirkman, tak další měli v Imagech nějaký redaktory, kterým to třeba nějakým způsobem jako korigovali. Ale asi je tam určitě větší svoboda než třeba v tom Marvelu. V Marvelu asi si nemůžeš úplně udělat, co chceš. Co myslíš, Vojto? Já právě to takhle nevnímám vůbec, no. Já to právě vnímám jako ty menší nakladatele, který vznikaly na nějakých samonákladech, na nějakých nízkých nákladech, jak říkám, z toho undergroundu, který se určitě vyjímali pryč tomu mainstreamu, což Image rozhodně není, protože Image vznikl na mainstreamu jako takový, že prostě vzali ty nejlepší autory a řekli si, pojďme udělat Exodus z Marvelu a založíme si nezávislý nakladatelství pouze a na Marvelu. To je tak jediný.
Jo, například, co bych tam započítal, je třeba Mirage Studios, což je to studio, který začal vydávat právě Želvy Ninja ve své době, jo. Fantagraphics, určitě jedno z těch menších studií, který ovšem už má nějaký obrovský jméno. A takhle, no. Určitě bych tam viděl spíš nějakým způsobem tu tradici toho self-publishingu, určitě samozřejmě to, že to musí být vlastněný autorem, že tam není ten trademark vlastněný tím nakladatelem. A určitě tu nemainstreamovost, což v nějakých různých dobách samozřejmě může lišit, ale co se budeme povídat těch posledních 50 skoro let, to je prostě mainstream, je superhrdinský komiks a naprostá většina toho ostatního není mainstream. Takže napůl ano, napůl ne, asi to odpověď. Jako určitě bych neřekl, ale že třeba Dark Horse a Image, Boom a Dynamite by dneska už započítal do indie, to už asi ne. To, že to nejsou Big Two, to je super. To je nějaký alternativní komiks, tomu můžeme říct, alternativa prostě těm velkým hráčům. Ale jako mezi ty menší bych právě bral Fantagraphics. Teď si nespomínám na některý další. Vault Comics třeba si myslím, že je určitě menší. Vím, že třeba takový to polonahatý komiksy, jak se objednávám, ten Tarot, tak to vydává nakladatel, který vlastně je self-publishing, takže tam opravdu se bavíme o totální vlastně independent, totální indie. A to samé se týká třeba nějakých těch variantů, můžeme říct, že tam to je taky hodně na půl a další jména si nemá smysl vyjmenovat úplně všechny. Jo, myslím si, že celkem pěkně, pokud vlastně odebíráte od comic.sk newslettery, takže celkem pěkně tam to má rozdělený na ty větší a pak ty indie, nebo opravdu ty nezávislí, kde jsou fakt ty menší, třeba i Green Fairy Tales, jak vydává, jako jsem se zase na jména, prostě to je u nás velký problém, se musíme zjistit. No. Nicméně, jak vnímáš Paper Girls? Já jsem to teda nečetl, já to znám jenom z doslechu. To je taky Image, pokud se nepletu, ne? Těžko říct, ale... Já si myslím, že to je Image. To je Image. Jo, zase, tam bych asi, myslím, že i na Wikipedii takhle nějak rozdělil alternativní a indie comics. A ono to dává smysl, opravdu, jo. Ta alternativa prostě, to je ten Image, to jsou ty Vogue věci svým způsobem, prostě něco, co nabízí nový směr jak čtenářovi, tak i tomu autorovi na něco se trochu jak podívat. Určitě bych to bral i z toho pohledu kresby. Jo, vím si, že třeba strašně úspěšný komiks rok nebo dva zpátky, My Favorite Things Are Monsters, jsem něco takového, pro mě naprosto neúnosná kresba, neúnosná grafická úprava, ale i bylo to něco jiného, bylo to něco alternativního, odneslo to spoustu cen, bylo to docela dost oblíbený, takže se to mě nelíbí, neznamená, že to nemá své publikum a že to je něco jiného. Konec konců celý český komiks je indie a alternativní, takže tady u nás to má asi velkou fanouškovskou základnu a velký zastání a pochopení, si myslím. Ale to je dobrý nápad se přesunout na český trh. Je zázrak indie nebo je to mainstream? Tam už bych to vzal mainstreamem, protože to vydává Blesk, že jo. Tam už vlastně vydává obrovský vydavatelský dům. Jo, to, že třeba teďka Traum měl přednášku na FIKu, tady tomu, jak jsme se bavili posledně o tom festivalu ilustrace a komiksu, tak jsem viděl fotky a na tom jednom slajdu bylo, proč si nevydávat komiksový sešity samonákladem, jo. Všichni to viděli po množí cenovce, že ten sešit potom stál 1000 skoro, že jo, nebo kolik, nebo 500. Což prostě je přesně vidět, proč to nedělat sám. Jo. No, právě, že kdo teda nezná náhodou, tak zázrak je komiks, který tady vycházel v sešitech. Pak to, myslím, vycházelo určitě i souborně a pak to vycházelo v nějakých, že tam byly i péra, kde tam byly jako různé postavy. A pak už byly nějaký vydání, které já jsem jako nesledoval. A začalo to v sešitech, mělo to 2, tuším, série. Námět český superhrdina za mě úplně nevím, to je asi jedno, jak se mi to líbilo nebo nelíbilo, četl jsem asi první 3 sešity. Já bych to třeba udělal jinak, což samozřejmě je irrelevantní, ale myslím si, že to mělo nějaký jako dosah, páč jsem tam někde slyšel a viděl to i v jiných úplně jako místech, než jak běžně vidět komiks. Tak jsme se mohli bavit o tom, jestli jediný český superhrdina je Daniel Landa nebo ne. Je jich víc, naopak. Já si myslím, že jich je víc a víc, každý rok se tvoří nějaký nový. Ale mně se to líbilo, on tam pak myslím ještě míchal, že jo, rychlý šípy, mám pocit, že to měl nějaký stínadla nebo co, ale nevím, každopádně, to je otázka, rychlý šípy, hele, jestli to je superhrdinský komiks. No superhrdinský to není určitě. A indie? Jako umět zauzlovat uzel, ať se to může někomu zdát, tak není super schopnost. Indie? A indie komiks?
Ale já si myslím, že my můžeme říct, že jako třeba 90% českých komiksů jsou indie komiksy. Jo, opravdu až na výjimky. Supro. Nějaký. Supro, to asi už ne, no. To už je asi... Supro už ne. To vydala Krev dokonce, ne? Mhm. No, takže tam je to Supro i je český komiks, který vydala Krev. Psala to Štěpánka Jislova a kreslil to, se omlouvám, teď si nespomenu. Nicméně i tou kresbou to bylo jiný, než opravdu to jakoby se blížilo tomu mainstreamu, což je za mě třeba plus. Jo, určitě. I tím námětem a mně se to teda líbilo tehdy moc. A trošku jsem doufal, že vznikne nějaký merch, že kolem toho bude trošku větší halo. Ono kolem toho bylo halo, ale teď žádný halo není. Já jsem doufal, že to budou v tom nějak jako trošku to tlačit, to trošku jako dávat nějaké další věci. Může to být další díly, že jo, a tak. Ona ještě uvedl na pravou míru, k tomuhle si můžu, že my u nás jako nevnímáme mainstream jako sprostý slovo, což je potřeba si uvědomit. Takže spoustu lidí tak bere, ale my ne. Já naopak mám mainstream velmi rád. Já jsem takový basic človíček. My jsme taky prostí. Basic boys. No prostí lidé. Dneska jsem rozečel zrovna komiks Joker, který teda je mainstreamový a generický až hamba zatím. A tu obálku teda kreslil Lee Bermejo, což je hezký. Ale je to ta nová série od Krve a je to asi už druhá, třetí série s Jokerem a fakt se mi to už motá prostě co, kde, jak. Ale co je hezky na tom mainstreamu, takže jako víš, to dostaneš plus minus. Já jsem vždycky spokojený, když se v tom za A orientuju a za B tam není moc postav. A nejsou tam žádný nějaký velký jako haluze, jako MZáci a tak. Což, no. A ještě mám se podívat na přístup k inovativnímu vyprávění. Ano. No, což někdy bývá hodně divoký, no, co budeme povídat. Někdy to je divoký a někdy si myslím, že jako ani ne. Prostě naopak, hele, zase když si řeknu, co je indie comics, tak velice často za mě, třeba v těch českých různých ahájích, je to často nějaký komiks historický, který dělá někdo, kdo moc neví, jak funguje to médium a je to víceméně učebnice, kde jsou obrázky a samozřejmě nějaká bublina. A vidím to strašně často. A můj největší zážitek tohoto druhu je Labyrint srdce a Raj světa, což nějaký šílenec překreslil do komiksu. Vydal to Albatros, stálo to asi 16 stovek, bylo to financovaný tuším z grantu, takže to absolutně nikdo v životě nekoupil. A je to totální hegeš, jakože fakt hegeš, tady se fakt nebudu držet zpátky. Já jsem tím listoval a fakt jsem křičel hystericky, protože něco tak šílenýho jsem v životě neviděl. A možná bych si to někdy počít a udělat o tom video, protože to je fakt strašná, příšerná věc. Ale Zlobený Ondra to dlouho nebyl už, no? A ten člověk, který to kreslil, tak neumí kreslit a to asi příště zjistím, kdo to byl. No to byl jo, takže i ten indie komiks samozřejmě. No. Jako třeba mohli hrabat, jako u nás třeba Ark je asi indie. Asi určitě, taky, Xerox, taky Ark. asi už ne. Nějaký ty autory z Argu jsou už taky jako, já ne, víš co, je to tenká linie, no. Je to tenká linie. A hlavně jako indie komiks nemá určitě nějakým způsobem, jak to říká, patent na to, aby měl inovativní vyprávění. Tak. Jako na Márku se podívejte na video nebo přímo ten komiks ideálně na Signál a šum, kde zrovna McKean je takový matador toho inovativního vyprávění obrazem. Stejně tak velice inovativní třeba v panelování, i v těch kresbě bývá David Rubín a podobně. O těch autorů je spoustu. A kolikrát si říkám, že spíš zaběhnutý, kvalitní autor, který už má leta za sebou zkušeností, dokáže těm obrazem správně a inovativně a dobře vyprávět ještě líp, než potom nějakým klasickým hloupým 3x3 panelováním. My když takhle mluvíme o tom využívání toho média, tak já si vždycky vzpomínám na komiks My 3, což si teď snažím vzpomenout, kdo to aspoň napsal, nebo aspoň nakreslil a nespomenu si ani ne. Grant Morrison. Jo, jasně, děkuju. A on tam má, to se popisuje, prostě dva momenty, kdy využívá to komiksový médium naprosto nádherným způsobem. A přesně, a je to komiksový matador, že jo, jako obří. Takže není to vždycky pravidlo, že inovativní způsob má přesně ten indie komiks. A jak říkal Vojta, často je to na škodu, ale vždycky potřeba, aby ten autor věděl a měl trošku načteno, co je komiks, jak to funguje, jak se to používá, že to je prostě sekvenční umění, jak se říká, nemůžeš tam frkat jenom ilustrace bez pohybu a bez dynamiky. No. Můžeš, ale pak to vyjde video v komiksových novinách. Ty na tobě smlsnem si na tobě. Tak,
Hosta. Tak já bych věděl, koho bych si pozval jako hosta. Mhm. Kvůli sáze bych si pozval Jakuba Kvíze, pač ten má ságu možná hrát až příliš. Ano. A kvůli Paper Girls bych si pozval asi Honzu Botněšla, i když se vlastně vůbec nejsem jistý, jestli to čet, ale mám takovej z něj vibe, že by jako mohl. To já vůbec teda upřímně tyhle dva lidi, protože si myslím, že by se vyjadřovali ke dvou mainstreamovým komiksům, což vůbec nechceme. To je pravda vlastně. Takže já bych si pozval, upřímně tady bych se nebál pozvat nějakého autora. Mhm. Takže ať to jedno je Nikarin, Toybox, která myslím, že je hodně indie autor, určitě Štěpánka Jislova a podobně, a nebo právě třeba zrovna zase Lukáše Růžičku, protože přece jenom Paseka jako taková je takový hodně alternativní nakladatelství. Takže, no jako jo, taky, to je ale, no ne, i když teďka... já jsem myslel na tohle Míra. Já jsem myslel na tohle Míra právě, jak jsme mluvili o té divné kresbě, tak to také není indie už ani náhodou, že možná někdy kdysi byla a možná ani jako vůbec ne, takže fakt jako těžko říct. Jo, tak. Ty psy byly určitě indie. No, nevím. Já vím. Tak prosím, a tady téma, který teda já jsem typoval, že všichni uhodnou. Jo, to já taky jsem si myslel, že tohle, že tam bude, no. Nikdo ho neuhod, respektive nikdo moc jako se to... Ale se ani nepřiblížil, jako že by neuhodl přesně, co jsem si nemyslel, ale já jsem si myslel, že ten komiks, o kterém se v tom tématu mluví. Ten komiks jsem myslel, že to by měla být jednička, podle mě. Mm-hmm. A prosím vás, jak se nakládá s psychologií postav ve Watchmenech? Nemám ponětí už. Tohleto... Já začnu tím, koho bychom se tohle pozvali. Já bych se tohle pozval Honzu Potněšla, který je obrovský, já si myslím, skoro bych řekl až student tohohle komiksu. Protože ten ho podle mě přečetl i pospátku. I z hůru nohama a tak. A já jsem teda strašně dlouho Watchmen nečet. Nějakým, jakoby, jak to říct, neupírám jejich kvalit, ale třeba Minutemany mám radši než Watchmeny. A strašně mi vadí takový to, jak Alan Moore ubíral zásluhy kreslířovi. A nejspíš mu je sežral společně s hubičkama. Tak to jsem měl takovou pachuť hořkou na pana Moora. Hořká pachuť. Tam je ještě dovětek analýza komplexních charakterů a psychologických témat, která jsou v tomto kultovním komiksu, jako mohli bychom někdy ale to zkusit. Tam teda... já bych my můžeme asi analyzovat komplexní charaktery, to bychom asi mohli do toho jako dokázat. Psychologický témata, mně třeba přišlo na spoustu politických témat, spíš než psychologických. No to je divný slovní spojení psychologický téma. Ale jako asi tam byly i nějaký fobie a úzkosti a tyhle ptákovi, takže teoreticky... Tak ten Rorschachův test, tam je jedna z postav. Ano. Jako, vidíš, my bychom mohli říct, že personifikovali psychologický doslova. test. Ano, doslova personifikovali psychologický test. Ale nakoukáme do příště pár esejí na YouTube a budeme jako vědět. Já dokonce třeba nějakou přečtu. Já jsem takový old school človíček. Nicméně, musím říct, že já jsem Watchmeny čet před asi tak 10 lety, možná 12. No. Byl to jakoby jeden z těch prvních komiksů, když jsem objevil to médium. Jo. Nicméně jsme to strašně bylo už tehdy před těma 12 lety jsem si říkal, že to je velice aktuální. A vsadil bych o to, že kdyby se to čet dneska, tak mi to bude připadat ještě aktuálnější vzhledem k těm tématům, jaký se tam jako řeší, jako je studená válka a podobně. Přesně tak. A psychologie postav. No tak ty Watchmeni, já si myslím osobně, že to je velice dobrý komiks. Ano, že to tam jako že to vlastně funguje velice dobře. A jsem víceméně odpůrce toho filmu, který má hodně lidí rádo a já si myslím, že vůbec tu atmosféru toho komiksu jako nepřevede na to plátno a že to spíš z toho dělá trošku jako debilní, normální superhrdinský komiks. Jo. A to jsem víceméně Snyderův jako téměř fanoušek, dejme tomu. Já jsem určitě Snyderův fanoušek, no. A myslím si, jako souhlasím s tím, že to je v úzovkách horší. Na druhou stranu já jsem rád, že se otrocky nedržel toho komiksu. Protože kdyby to udělal, tak to dopadne asi jako třeba ten konec prostě by neměl tu sílu. Měl by sílu možná pro lidi, co to nečetli, ale těch podle mě na začátku lidí, co to nečetli a viděli to, na začátku nebylo tolik. Jo, a bohužel on musel udělat něco jinak. Já nemám výtku vůbec k tomu ději, to vůbec. Spíš k té stylistice. Mně to přišlo takový, že ty Watchmeni, ten komiks se snaží vypadat jako civilní, nesuperhrdinské, jak se říká, že dekonstrukce superhrdinského žánru, blablabla.
A ten film třeba těma soubema, tak mi to prostě přišlo jako normální akční komiksovka. Ale byl tam tlustý superhrdina, to vlastně nebylo jako... Byla zase ty konstrukce superhrdinského žánru. Nicméně, třeba všechno kolem doktora Manhattana si myslím, že v tom filmu je teda perfektní. Že Až jako, na to, že má slepy. Jasně, ale je to perfektní, že jak ta atmosféra kolem toho, tak to tajemno, tak to, jak byl necitelný nebo jako prostě bezemoční, tak to se povedlo velice dobře. A v tom komiksu jako takovým to funguje taky velice dobře a tam jsem si vždycky říkal, no ne vždycky, zatím jsem to četl jenom jednou, tak jsem si říkal, že určitě chápu třeba, nevím, tak 50%, 60% toho komiksu, že tam jsou určitě nějaký nuance, nějaký odkazy na milion dalších věcí a i tak si to člověk užije. Jo? Že jako věřím tomu, že někdo třeba chytřejší, sečtější, co třeba se vyzná víc ve fyzice a nevím v čem všem, tak se to třeba užije ještě víc. A někdo třeba ještě chytřejší si řekne, že to je blbost, že vlastně, jo, že někdo to. Jediné, co bych trošku zkrátil, i když chápu, proč to tam je, jsou ty texty, které jsou mezi těma kapitolama. Nechal bych je tam, ale trošku bych je zkrátil, kdybych jako měl tu moc. Abych obecně Mooreovi zakázal psát texty mezi kapitolama. Já bych je tam klidně nechal, když by jako chtěl. Ale vlastně... Jo, a ta pirátská část, to je takový, no... To už takový nerdismus. No, to je takový, jako nemusel by tam asi úplně být. Asi bych to vlastně taky možná. Ale tak jako už jsem si na to zvyknul, ale... Ve filmu to myslím vystřihli, že to pak je v té prodloužené verzi. A ono to určitě má i nějaký strašně hluboký význam. Ale... Má nějaký, já jsem to někdy si i četl, co to jako má za ale hele, to jsem jako, když čteš Misery a čteš tam ty pasáže z té Misery, což tě jako nezajímá, ty chceš prostě vědět, jak mu mlátí nohy kladivem. Jo. A ten samotný jako román tě nezajímá. Ne. No, takže Watchmeny já bych možná někdy člověče probral, když tak o nich mluvíme. Jako asi by to chtělo si... Jako, tohle téma bych možná udělal. Jako načíst ten komiks znova, nakoukat ten film znova se podívat ten seriál, kde mezi námi jsou nějaký... Seriál je dobrý. Jo. Ale je to takový ten typ seriálu, který když dokoukáš, tak zjistíš, že vlastně je blbej. Že hloupej. Tak jsou to americký seriál, no. No, ale že to jako z začátku to má takovou, jako, že si slibuješ od toho něco víc a pak, když vlastně pochopíš to, jak on to vypráví a že jediné, co to bylo zajímavé, že nevíš, co se tam děje. Když se to dozvíš, tak je to vlastně o ničem. Tak to mě teda zklamalo jako velmi. Na druhou stranu, celých těch 9 epizod, nebo kolik to bylo, mě to jako drželo napnutýho až a poslední jsem říkal, aha. Jo, takže jako... Je tam Jeremy Irons dobrý. Tam je víceméně všechno, tam jsou jako spoustu věcí, tam je výborných, ale jako to. A hlavně se mi líbilo, jak to jako vlastně ten svět pokračoval dál a to se mi líbilo jako hodně. Jo, jak to... A že pokračoval po komiksu, je to důležitý říct, že pokračoval po komiksu a ne po filmu. Komiksu a nebylo to nějaký přetláskaný, nesmyslná, fakt to držel a zároveň se to zase až tak moc jako nevracelo k tomu, fakt tohle to se mi líbilo, jak ta práce s tou původní. Hádám, že Alan Moore to proklíná určitě, ale jako... Nejspíš a někteří diváci asi budou říkat, že to levičácký. Hodně. Asi je, tak jako... Je, já jsem to dlouho neviděl, tak víš co, zase na druhou stranu, jako když to boje proti rasismu, tak to není levičácký, to je jako správný, že jo, takže tam se záleží. Oni tam naopak ukazovali vlastně obě dvě ty strany, jako, to je těžko říct. Ale je fakt, že vlastně ta hlavní, jak to říct, jako to hlavní poselství toho je vlastně antirasistický, že jo. A ty Watchmeni byly takový jako anti všechno, jakože pro těch témat bylo milion. To byl ještě Alan Moore pankáč a ne fečer. A čaroděj. A pak byly ty další komiksy, že jo, to se vlastně zmiňoval minuteméně a tak dále. Jo, to taky, jako, mě to jako neurážilo, nebylo to už, mě se to strašně líbil díl s tou hypízačkou. To bylo úplně jako, to vlastně vůbec nemuselo být jako ve světě Watchmenů, bylo to takový jako pohodový a skoro se to už jako nepamatuju, ale... Já si myslím, že ty komiksy jako nebyly špatný, ale byly úplně zbytečný. Až na ty Minutemeny právě. Který naopak si až říkám, proč to nebylo dřív ještě, proč se čekalo tak dlouho, protože opravdu ten komiks je skvělej. Dává zase tomu vesmíru úplně jiný pohled na něj, úplně jiný rozměr. Je tam hodně psychologie postav, kterou jsem určitě nepochopil. Ale je to přesně, že určitě znáte, že tam ve Watchmenech se o nich mluví
a že pokud si nepil, tak 2,5 postav, tak bylo, že i v Minutemenech, i ve Watchmenech, což byl Manhattan, komediant a matka plus chvilku i dcera těch prostitutek. Jak se jmenovali? Já nevím. A nějaký to hedvábí, silk něco? No, to myslím, že to prostitutka. No. A pak byl ještě Doomsday Clock. A pak byl ještě Doomsday Clock. A to jsem nečet. Když se bohužel rozhodli z nějakého důvodu DC Comics Watchmen univerzum spojit s klasickým univerzem, což se potom napadlo ještě u dalších komiksů, jako je Sandman, jako je Zámek a klíč a podobně, tak to vlastně nějak prapodivně propojovali. A když už nic jiného, tak Doomsday Clock vymyslel skvělý postavy některý. Nový, což je super. A byl to Jeff Jones, což znamená, že to je kvalitní mainstream. Možná bych řekl, že to byl, když už se nějak spokojíme s tou myšlenkou, že propojíme ty dva vesmíry do jednoho, že prostě máme tu potřebu a že potřebujeme dál ten příběh vyprávět nějakým způsobem, tak bych asi řekl, že ten komiks byl o něco méně zbytečný než většina těch Before Watchmen komiksů. A jinak na stejný úrovni. A teď co dobu přemýšlím, jestli to Before Watchmen, jestli je mám, nebo jestli jsem je prodal, já jsem možná i prodal. No já taky netuším. Tak to já budu se ještě dokoupit, co se znova, až to budeme načítat. Já to prodám předtím, než budu načítat. Tak mi to prodej. Prodá to tobě. Prodej to mě. Tak no jo. Tak já myslím, že si necháme zbytek věcí do příště. Protože si je nepamatujeme, takže. To by lidi jako, no jasně, tak jako. Ale tohle to by lidi jako určitě rádi poslouchali naše blábolení o Watchmenech ideálně s nějakým hostem. A pokud ne, tak nám to napište, až to děláme zbytečně. Pak je tady téma, který je téměř, až bych se nebál říct debilní. A to je 8. téma komiksy v době pandemie, jak COVID-19 ovlivnil produkci a témata, jak se komiksový průmysl přizpůsobil během pandemie a jaká nová témata se objevila. Tak Vojto, zaregistroval jsem něco z toho? Tak samozřejmě. Zaznamenal jsem, že v době pandemie komiksy vycházely. To je první část komiksy do pandemie. Jak ovlivnil produkci a témata? No tak produkci to samozřejmě ovlivnilo ze několika důvodů. Že? Tak první důvod byl ten, že ta spolupráce, přestože ne vždycky byla taková, že se lidi scházeli, tak se mnohem víc museli, nebo ne mnohem víc úplně, se museli odličit a museli komunikovat online, nebo telefonicky, nebo pštrosama, když poštovní pštros, to je klasický pták poštovní. Takže to byla jedna věc, jo, že se to digitalizovalo ten způsob. Další věc určitě je to, že ta produkce samozřejmě, že ty továrny se zastavily, že nějakou dobu fakt to stálo. Takže se to ovlivňovalo. Nevím, to by na to asi už je povolanější, který by řekli, jestli začalo vznikat víc webkomiksů. To je otázka. A jaká nová témata se objevily, co já jsem asi žádný nezaznamenal. Jako, kromě samotného covidu jako takového, jako téma v komiksech, tak jsem žádný nový téma nezaznamenal. Jako jaký nový téma? Jako... Ale já se přiznám, že já jsem čekal teda spoustu věcí. že lidi budou právě psát, nebo točit, nebo psát knížky, komiksy o tom, jak se poruší lidská práva, že nemůžeš chodit ven z baráku a podobně. A to vůbec. To jako vůbec. Jediné, co si pamatuju, je, že skutečně jednu chvíli tady nevycházelo vůbec nic, a to trvalo poměrně krátkou dobu. Jo. A že samozřejmě nebyly otevřený těch knihkupectví a komiksové shopy, takže ta distribuce byla taková zpomalenější. Ale víceméně, jak to šlo, tak se jako naskočilo tam, kde se přestalo a nějak jako extra. Jo, a člověk si to už jako nepamatuju. Já jsem si zjistil, že asi to je nějaký společenský trauma, že člověk si vlastně ten covid téměř jako nepamatuje, že to jako vytěsnil z hlavy. Tak já se velmi dobře pamatuju, třeba já jsem seděl doma na zvyku a pracoval jsem. No jasně, no. Ale to přišlo vlastně i v momentě, kdy se řešilo, že docházejí stromy a zvedá se cena papíru. To byly dvě takové oblasti. Nicméně nová témata, přesně jak říkáš, jo. Covid, myslím si, že to na dlouhou dobu zničilo nějaký příběhy o pandemiích, protože předtím, jak to byla vždycky nějaká fikce, jak tam byly různý jako nápady a teď všichni vědí, jak by to fungovalo, takže tam nebude úplně prostor pro tu fikci. Hleda, že by samozřejmě ten virus dělal jiné věci, například jako zombíky a tak, že jo? No jasně.
Na druhou stranu třeba A to téma té pandemie bylo super, že opravdu mě mrzelo, že nikdo nepřišel, nevzal tu knížku Stand od Stephena Kinga, hm, nevytrhnul z nich těch zbytečných 800 stránek a těch prvních 30, který popisují, jak se ta pandemie šíří, jak to vypadá, tak jim neomlátil o hlavu. Jo. Prostě, takhle to funguje, vyvolové. Jo. Že opravdu... ale tam to bylo bakteriální, ne? To je asi úplně jedno, tam prostě se prskali. Tam šlo, že se prskali, úplně stejně jako to COVID to bylo. Takže je možná byl virový nebo bakteriální, to je jedno, ale jde o to, že to se prskali. A přesně tam to bylo, že pšíknul v té restauraci, že, na té benzínce a teď si měl dalších 7 lidí a už se to nešlo. No ale to je přesně ono, to právě se zjistilo, že takhle to jako nefunguje, že jo? Tak A právě funguje teď právě, že všichni umírali, tady podívej se na Itálii, tam to se ukázalo. Ne, já to myslím tak, že tam nefungovalo takový to, že by se ty lidi spojili a zmlátili někoho, kdo... Jo, tak ne, to nemyslím, já myslím ten styl toho šíření, ne, to říkám, těch 800 stránek, jo, takhle, zahodit, jenom ten, jak se to šířilo, jako, tam to bylo velice popsaný. Mně jde jako o to, že všechny nějaký takové pandemické věze měly nějakou jako fikci, nějakou představu. A teď všichni vědí, jak to bude fungovat, že někde to jako brali hodně vážně, někdy byli taky laxní a někdy se to myslím nepřiblížilo takovým těm jako nejhorším scénářům z těch různých pandemických jako hororů. Asi v té Itálii nejvíc se bylo. Ne, já myslím třeba s přístupem jako toho státu, že někdo prostě nemlátil, jako jo, že nechodili prostě po ulicích. Já doufám, že to dělo všude. V Číně. Možná. Já nevím, já jsem nevycházel ven, možná se dělo i tady. Jo, takže si myslím, že v budoucnu bude strašně těžký vymyslet něco takového, aby si člověk neříkal, no jo, ale tehdy to přece bylo úplně jinak. Tak to je jednoduchý, že dáš tam větší nakažlivost, víc fatální následky, ale je to, a zombíky, logicky zombíky. A bude to chvilku trvat. Jo, tak jako chvilku trvalo, než se začaly zase psát teroristické útoky po 11. září, tak chvilku se bude trvat, než budou nějaký pandemie. Já nevím, jestli jsem nečetl něco jako od té doby. To je otázka. Debt Age. Ne, to jsem četl samozřejmě, ale to vzniklo před covidem. To bylo předtím, přesně. Já si myslím, že jsem četl něco, ale i kdybys mě zabil teďka, tak se nespomenu. No. Uvidíme spíš, co se bude dít dál, jak to ovlivní tyhle ty pandemické témata. Ne, a mě hlavně jako fakt úplně zajímavé, jaká nová témata se objevila, jak jako nový téma. Všechny témata už existují. Nový téma vznikne, až se objeví něco, co do té by neexistovalo. A i tak si myslím, že to nebude. Třeba když by přestali ufonit, tak se neexistují teďkon, ale už se o nich píše, takže... Tak jako oni existují. Nějaká... Mimozemštění. Pojďme na chvilku se zamyslet na ty témata, to si řekl správně. Protože já se s tím setkávám poslední dobou na internetu docela často, že lidi neví, co to znamená UFO. Ano. Že lidi si myslí, že UFO znamená mimozemšťanská loď. To prostě ne, to UFO znamená neidentifikovatelný letající předmět. Takže když já flusnu hodně daleko, tak to může být UFO. Jo. Nicméně, i to je zajímavý, jo, jakože zase bych to úplně jako, že je zajímavý, že existují prostě nějaký asi armádní letadla, nebo to je jedno, který má nějaký jako jiný pohyb, tak jako je to zajímavý téma, že jo. To jo. Jako, neznamená to, že to nějaký E.T., který nás tady v 80. letech jako zkoumal, ale je to zajímavý téma, myslím si, že to je fajn, ale přesně jak říkáš, ty lidi se to dávají jako mezi to rovnítko, že UFO rovná se jako šedivý mimozemšťan s černýma očima. A člověk pak kolem toho prostě má jako různý jako bludy a nevím co jako všechno. Jo. Hromady. Nicméně. Ale to nový téma prostě jako vzniknou. Někdy historicky nebo v budoucnu vzniknou nový témata. Dost pravděpodobně nad věcmi, na který si neumíme představit, proto to budou nový témata. Ale zrovna pandemie je téma, který se probíral i když v tom 14. století celkem zebrubně, hodně v Evropě. To frčelo. Takže to není úplně nový téma, no. Bylo hodně in. No. Jako, nevím, jestli se, jako, i když možná, jako takhle, možná jsme ignoranti a hovor bez přehledu a že prostě vyšlo třeba desítky komiksů o tom, jak zvládnout psychické problémy během lockdownu, jak se radí po internetu a jak mít rychlou ruku během lockdownu, jo, to prostě... Je ale pravda, že já jsem si například nainstaloval TikTok, což mě ovlivnilo jako možná až na do smrti. Až nezdravě moc. Až nezdravě moc. Protože jsem zjistil, jako, že i člověk velice odolný vůči závislostem, což jako já se jako považuju, tak pak jsem se na to stal závislý. Ale pak, když jsem to jakoby zjistil, tak jsem si to jako smazal, jo. Takže vlastně možná jsem pořád jako odolný. Ale spíš to bylo tak jako strašně... Třeba dneska se lidi smějou na Instagramu jako těm lidem, že koukají na 2 roky starý TikToky, jo? Že ty samý lidi, co se jako posmívali, že má někdo TikTok,
tak ty kouká na ty samé videa, co jsou jako na Instagramu. Jenomže to vůbec není pravda, ty videa jsou sice stejný, a ten TikTok tě dávkuje jinak a dávkuje tě tak, že prostě tě to spíná ty spouštěče v tom mozku a fakt úplně cítíš, jako, jak to na tebe jako působí správně. Což ten Instagram díky bohu takový algoritmus jako nemá. Takže ty se jako na tom nestaneš závislý, pokud to. Takže mě to ovlivnilo v tomhle, jsem jako zjistil, že ty internety jsou velice zrádné a že člověk musí být neustále na pozoru. A taky jsem díky tomu teda zjistil, že ten algoritmus to umí velice šikovně odhalit, co se tobě jako líbí a co na tebe funguje. A to si myslím, že by mohlo být jedno z témat. Nicméně to není nový. Ale jak jsi ještě zmínil, že by to muselo být úplně novinka, tak já jsem si vlastně říkal, že možná něco takového bylo jako internet. Jakože pro ty obyčejní lidi, že internet byla úplně nová věc, i když samozřejmě dneska už to víme, že to začalo vznikat, já nevím kdy. A pro normálního člověka najednou byl internet, tak to jako je třeba nový téma, si myslím, bylo tehdy nový téma. Tak něco takovýhleho, nějaká... Ne, tak jako ono samozřejmě i o historických tématech se dá bavit nově. Jo, já si myslím, že nevím úplně, kde ten komiks mám, jestli... On tady někde ho mám a nevidím ho úplně, tak nebudu hledat. Že co Stuart Kenneth Moore udělal ten komiks ohledně těch LSD kauz v Americe. Jo, jmenuje se MKU, takže jak jsme měli ten projekt, tak samozřejmě sečtelí lidi, kteří mají nějaký přehled, vědějí, že to bylo, ale věřím, že spoustu z nich neví, jak přesně to bylo, nebo co doslova to bylo. Ale zároveň si myslím, že třeba 50-60% lidí, čím víc mladších, tím větší procent to bude nejspíš, tak vůbec tuší, že nějaká takováhle kauza byla, jo. Jo, to je jasně, to jsem jak jsme mluvili o těch Watchmenech, já jsem si tehdy googlil, jestli fakt tam házeli jako dynamity na Černochy a fakt zjistil, že jo. Já jsem to věděl, že ten masakr v Tulze byl takovej. Ale co jsem nevěděl, že fakt ty bomby tam házely z těch letadel, že to jako si doslova dělo, no. No právě tohle to jako to jsem fakt říkal, ale to trošku přeháněl. Já jsem si tak říkal, že tenhle detail jako docela přehnali, ale už řekl ne, že to bylo fakt přesně. To se mi jako, je film Hixorix, ano, děkuju. Hexor, koncentrický. A vím, co myslíš. Garfield, že? Válečný film s Andrew Garfieldem, což je o chlapovi, který byl tušně věřící, takže nechtěl nikoho střílet, takže prostě byl za druhý světové války bez pistole, byl jako zdravotník, jako bez pušky. A tam bylo pár momentů, který byl jakože hrdinský, já jsem si říkal, to je jako docela dobrý, jestli to je pravda. A pak jsem se to googlil, jestli to je pravda, a on dělal ještě mnohem hrdinštější činy, který tam radši nedali páč, by to působilo jako přehnaně v tom filmu. Vy si řekl, že je blbost. Například jakože odkopnul granát z nějakého prostě, od nějakého svého jako parťáka. A takový jakože v letu prostě fakt úplně šílený věci. A jsem si říkal, i kdyby to půlka byla pravda toho, co se o něm jako tvrdí, a do toho mu dali jenom půlku té půlky, tak to furt bude působit přehnaně, jo. Takže jako udělali fakt dobře, že to přistřihli křidílka. Takže jako ono to se občas jako ten cit, a jak jsi říkal, že stačí vytáhnout nějaký téma z historie, tak ještě můžeš udělat, co je dneska hodně populární, že popřeš, že se něco stalo. Ano. Například přistání na Měsíci, tak kolem toho můžeš prostě vyfabulovat milion věcí a můžeš mít zábavu, hele, A samozřejmě je takový ten historický bulvár, že si vymyslíš nějakou nezjistitelnou věc, která se bude třeba i trošičku opírat o nějaký fakt o historických osobách. Takže velký, nevím, fakt nic se napadá, můžeme říct, že třeba nějaká postava ho tě zvracela, nebo říkat, že byl alkoholik a takovýhle věci, že prostě a teď najednou s tou děláš bulvár komiksovej. Bože, měl někdo jedno varle a byl impotentní a tak, takže jako spoustu věcí už myslím. Já vím třeba o jedné německé historické postavě, která opravdu měla jedno varle a je to historicky dokázané. Byla rakouská, ale to nevadí. Já ho neberu jako Rakušer. Já ho beru jako se dneska Babiš bere jako Čech, tak Hitler se bere jako Němec. To Babiš, Okamura, ale nicméně já mám jako vždycky rád, když se toho tak popravdě děje, protože pokud ti to fakt zaujme, tak ty se pak jako zjistíš tu pravdu. Jo? Takže pokud ti to nějakým způsobem nakopne, aby se to vygooglil, vys třeba, nevím, Kingdom Come a jako Karol IV a podobně, tak takovéhle věci jsou fajn. A to samý i ten Modruška, který ho všichni jako proklínají, protože já to jako nikdy nečet a nejsem žádný historický znalec. Ale jsem si téměř 100% jistý, že když bych to čet, tak bych se pak rychle googlil, jako přesně bylo. A díky tomu bych se to jako dozvěděl. Takže jako vždycky takové ponouknutí je fajn. Oni potom pak jsou horší ty lidi, kteří čtou takový fabulát,
jako třeba byly ty anděle a démoni a podobně, který, že představují ty města, když nechá úplný fyzikální nesmysly a nezjistí si tu pravdu a jsou naprosto přesvědčení o tom, že přece, jak on se jmenuje, Weber nebo něco takového, řekněme třeba pan Weber, že pan Weber by přece ve své knize nelhal, že takový prodávaný autor. No, takový generický jméno mě, nezapamatovatelný. Jo, určitě, vždycky musíš prostě mít hlavu otevřenou a jako... No takže jo, takže tohoto téma víceméně jsme probrali. Koho by si pozvali, ano. Já bych si pozval toho Flagra, jak bylo hodně v televizi tehdy. Přemýšlel o Ferim. Jo, ano, pan Křišník. Ano, Dominika Ferry bychom si pozvali, až ho pustit z vězení. Tak bych se ho... Měli videomost, ale telemost na Pankrác. Jo, to nebo... Ale já se teď přiznám divákům, že jsme chtěli pozvat Bartoše, protože víme, že čte komiksy, nicméně my se tím stihnou skončit ve vládě. Tak se pozveme Bartoše a Ferryho a můžeme pozvat do jednoho dílu, uvidíme co to udělá. Tak jo, deváté téma. Jo. Retro komiksy. Vliv 80. let. A co si odnášíme dnes? Rozbor komiksů z 80. let, jako je Crisis on Infinite Earths a jejich dopad na současný trh. Ty krásu, to bych možná i jako... Takhle. Já si myslím, že ty komiksy jsou stejně staré jako my a nejsou vůbec retro. No, tak to je první věc. To je první věc. Ne, jako pojďme se bavit o retro komiksech. Co ty vnímáš jako retro komiks? No, to je taky dobrá. To také. Ty 80. už jo. Například neměl by retro být něco, co dneska předstírá jako styl doby minulý? Jo, takže dejme tomu, co tady vylila krev nedávno, ten Batman, to v žáru něčeho. Jo, že to je vlastně komiks z 90. který se odehrává v 60. letech. To je vlastně dvojitý retro. Ty krásu, no. Retroception. Dvojitý retro. Těžko říct, nicméně já si hlavně myslím, že to jsme už rozebírali v tom Spider-Manovi, že jo, víceméně, jakž takž. Něco jsme o tom prohodili, no. To retro. Ale spíš bych se zastavil u toho jejich dopad na současný trh. Asi zavoláme Jirkovi, jak se mu ty komiksy prodávají. Ne, takhle. Pojdej. Já mám, teď mi prostě napadla jedna náhodná věc. Existuje komiks Démon v lahvi o Iron Manovi jak chlastá. Ano. A tuším, že ve třetím filmovém Iron Manovi on má jakoby, že chlastá najednou z něčehož nic. A má jakože PTSD. A tehdy se psalo, že to jako je, že to jako vychází z toho komiksu. Nicméně já jsem četl ten komiks v té době a nepřišlo mi teda, že by to vycházelo z toho komiksu vůbec. Protože tam on bojuje sám se sebou, že jo, samozřejmě v tom komiksu. Jakož to tak alkoholici jako mají. Ale v tom filmu je to velice jako poročně zpracovaný. Nicméně vím, že jsou různé odkazy z těch nejrůznějších komiksů, jako teda ve filmech, tak i v nových komiksech. Například první obálka Supermana, že jo, taková ta, jak tam drží to auto, tak je už 150krát jako opakovaná v novějších věcech. Ale že bych jako nějak výrazně, jako znám docela pár, jako nějaký ty komiksy znám, nebo aspoň vím, o čem jsou. Vys Spider-Man a Smet Gwen Stacy a podobně. Ale že bych nějak to vnímal, jako moc se to furt opakuje, že jo. Takže zase u toho mainstreamu tam víceméně se to děje furt to samý dokola. Takhle, ono jako těžko říct, ono na jednu stranu je fakt, že prostě v těch 80. začal ten Dark Age. Jo. Což přineslo spoustu unikátních komiksů. Jo. Takže tam opravdu byl prostor, včetně Watchmenu například, prostě na kvalitní věci. A jak to ovlivnilo trh, nebo současný trh, je strašně super otázka, ale myslím, že se netýká českého trhu. Protože když se podíváš zpětně, tak na českém trhu na začátku vycházelo z 60% přesně tohle. To je pravda. Protože to byly přesně ty komiksy, o kterých si věděli, že jsou kvalitní. Jo, že pořád se vydávají do kolečka a dokola. Jo. Že Watchmeni už vyšli v 6 vydáních a víš, že může vydat znova. Jo. To samý, no teda nevím, jestli úplně ta zmíněná Crisis on Infinite Earths, jestli měla takový úspěch v té době, protože ano, je to jedna z nejlepších superhrdinských věcí všech dob, ale jestli na ní člověk byl tehdy připravený, aby si, protože u nás si lidi asi úplně neuvědomovali, nebo spoustu lidí plně neuvědomovalo to, jak ten superhrdinský komiks funguje. Jo. Kdyby si prostě tady vydal dneska uzavřený příběh, nějaký Spider-Manovský,
a explicitně to napsal, obsahuje sešity 512 až 518. Tak si to lidi poserou, že jo, tehdy prostě. Ale tak to prostě je v tom americkém komiksu. Ta řada prostě je nekonečná. Je tam spoustu uzavřených i neuzavřených příběhů. Spoustu věcí tam opakuje, spoustu věcí tam je nových a spoustu věcí díky tomu nedává smysl. Třeba to, že těm postavám už je 200 let zhruba a pořád žijou a jsou v pohodě. 6krát umřeli, 7krát se vrátili z mrtvých a některý z nich dokonce vládli peklu. Jo, takže to je úplně nesmyslný, ale jejich dopad na současný trh u nás už je menší asi. Myslím si, že dokonce ani, protože zrovna to byla nějaká třetí řada těch UKKček, která byla hodně plná tohohle retra. A tím myslím fakt brutálně, i 60, který byly naprosto nečitelný. Tak ten dopad na současný trh u nás asi není. Jaký je v Americe? Nejsem americký ekonom, těžko říct. Ale taky si nejsem vědomý toho, že by vycházelo kdo ví kolik Silver Age a Dark Age omnibusů. Jo, a těch věcí. No, něco vyjde, ale to není asi věc, která by ovlivnila trh. Jo. Lidi si to koupí a dají si to do políčky a tam to asi skončí, si myslím. Jo. Pak to ještě vyfotí na Instagram. No jasně, no. No. Ale ono je otázka, no takhle, jak se zmiňoval přesně, jak se zmiňoval to, že tady vyjde v komikse tam 516 až 520, tak byly časy, kdy tady lidi nadávali, že právě to vyšlo takhle a pak nějaký ten další book nevyšel a pak vyšel ten book potom. A já si myslím, že dneska v tom českém trhu už jsme teda v momentě, kdy fakt tady vyjde v úzovkách skoro všechno nebo skoro cokoliv. Teď myslím konkrétně to, že jak čtu toho Jokera, tak to je nová série, asi 2 roky, rok a půl a fakt to tady vychází a je to podle mě naprosto průměrný mainstreamový komiks a to nemyslím vůbec zle. Je to prostě takový to čtení, ten mainstream, který si koupíš, přečteš, zapomeneš na něj, ale jsi jako spokojený, že jsi něco jako přečet. A to tady myslím si, že dřív jako vůbec. Tady dřív vycházely taky ty vytipovaný příběhy, většinou ta minisérie, nebo nějaký ucelený kousky, kdy si to jako mohl užít. Díky tomu UKKčku, nebo tomu Marvelu, nevím, jak se to jmenovalo, a pak i DCKK, tak si myslím, že ty lidi nějaký asi, který někde existují mimo náš jako rajon, tak klidně četli ty jednotlivé komiksy a možná jim bylo úplně jedno, že tamhle to je najednou první díl něčeho, protože o to vycházelo na přeskáčku, že jo, takže jako věřím tomu, že když je, já nevím, 13, třeba, tak mě to jako vadilo dřív, ale když je třeba 13, 15, tak si to přečteš, dáš do knihovny, pak si to přečteš jako znova. Takže a díky tomu se dostali k těm starým věcem. A tam je jako otázka, jestli je to jako bavilo, protože já osobně to dělím v momentě, kdy mi komiks vysvětluje v těch hranatých bublinách, co se jako děje. Jakmile tam tohleto je, tak jsem jako otrávený. No, to jsou takový ty jako 60, 70. 60 začalo, no. A když to tam jako není, což a mimochodem třeba je i v tom, jo, jako v tichu, to mi pár takových pasáží. Ale když to tam jako není, tak mimochodem ticho to bychom někdy mohli rozebrat. To zase pohádáme, Jak je to kvalitní komiks. Přesně. No takže jako ovlivňuje to pro mě to, že když to znáš, tak v tom vidíš v nějakých moderních věcech ty staré věci. No, to je jako jiný. A jako, taky jinak je strašně vtipný, že jo, to můžeme taky zmínit, že ty komiksy, které u nás teďka vychází, ty novější, tak právě většinou už jsou nový série, limitovaný, který vychází od prvního čísla a potom máš právě třeba, hodně to je ten Amazing Spider-Man, dost často restartovaný poslední dobou, přestože tam má legacy číslování, čili vlastně ten komiks má nahoře ten čárový kód, máš tam Amazing Spider-Man 1, ale je tam i legacy číslování, který je třeba 1000 už, jo. Aby bylo vidět, že pořád patří do té jedné řady, ale aby lidi věděli, že tady začíná ten nový příběh, nebo že tady je ten restart. Protože oni už i v Americe byli zmatený. Jo. No opravdu, protože já jsem vlastně nebyl na Krivekonu, když jsem o tom mluvil, když jsem mluvil o tom, jak dělal Nesnáším pohádkov. Scotty Young, kdy on právě v některé knížce, ne, teď nevím, jestli to je ten West něco, Middle West, myslím, že to je Middle West, kde právě o tom, jak se dostal ke komiksu. A když mu bylo třeba těch 13 a vyrůstal někde na strašně zapadákovi, někde mezi polema, tak právě přijel do těch shopů a viděl tam ty sešity 540, 320 a nevěděl, co se tam odníst. A pak najednou objevil Image, který vycházel spoustu Image First komiksů. Takže začal, že kupovat ty první čísla a přesně tak od té doby muselo vlastně uplynout 10-20 let, než na to přišel i Marvel, že opravdu to je docela lepší pro toho člověka, který ty komiksy nemá úplně přijetý, že ta jednička začíná, jako, že to je ten první díl něčeho. Jo. Takže to hraje hodně
i pro nás, že můžeme vydávat ty nové série. A Jirka Pavlovský ví, kde má začít. To je taky výhoda. To jo, ale pak si zase musíš zjišťovat, jak to na sebe navazuje, pokud tam ty čísla nejsou. Nemusíš, ono to je bez nesmysl. Nemusíš, ono to je jedno, jo, samozřejmě. Ale když bych to chtěl mít jako kontinuálně za sebou, takže koukejte ten Joker, až to znamená čtu, tak koukejte Joker, to už je jako druhý příběh, nebo možná třetí, nevím. A vlastně ani popravdě nevím, jestli to je stejná jako série, nebo jestli jsou dvě, netuším. No, prostě nějaký Joker a čtu ho. Takže, a vlastně máš pravdu, je mi to vlastně jedno ve finále, takže jako dobrý. Tak. Koho jako hosta? Asi toho Jirku? To já ti nevím, jestli jako asi Leny? Jirku, Leny určitě ne na tohleto. Jako to bych chtělo právě asi určitě Jirku. Možná spíš Petra Litoše teda, protože opravdu ten má asi možná i trochu víc přehled o ty číslech. Nevím, jak to má rozdělení. Prostě někoho, kdo ví, jestli vůbec se ty věci prodávají líp, hůř, jo, a to dá jako bavit se o tom trhu, jak tam vypadá. A to je asi všechno, co mě napadá k tomuhle kostům. Jo, tak my jsme se taky drželi toho mainstreamu. Tak já jsem právě myslel toho Lennyho, protože on má taky, on právě hodně kupoval ty komiksy, ty retrácký. Takže to právě vždycky jako... A taky myslím, že vždycky psal na Instagram, že to asi číst nebude nikdy, ale jako páč to máš spíš do sbírky, takovýhle věci, no. Tak, a ten taky, já bych řekl téměř tematické téma, současné téma, Klaus a Santa Claus. Nová perspektiva na tradiční postavu. Diskuze o reinterpretace. Já se i nedívám, já se i nečtu a poznám to slovíčko. Něco interpretuješ, no reinterpretuješ, ne? Reinterpretace. To jo, tak jako já slyšel slovíčko interpretace, ale reinterpretace mi dá problém. I ta interpretace mi dá trošku problém. Jo. Nicméně diskuze o reinterpretaci běžně známých postav v nových příbězích. Tak, to je zajímavý téma. Klaus a Santa Claus. To bych vynechal. Klaus je K, abyste jako chápali ten rozdíl. Takže německý Santa versus americký Santa. Já teda mám Klause, jestli můžu začít. A chceš se bavit o Klausovi? Jo. Protože já mám Klause spojenýho s upířími deníky, což je samozřejmě nejlepší seriál všech dob. A tam je Klaus hlavní záporák. Ale pozor Vojto. On to je sice hlavní záporák, ale v průběhu toho seriálu se stane vlastně takový ten frenemies s jedním z těch postav. A pak je vlastně ne, že by byl úplně kladnej, ale je to víceméně kladnej. Takže to je vlastně vykradený Spike. Takže, ne, to je vykradený úplně všechno. Jako z Buffy, klasická, ale taká byly ty upíry, že jo? Jasně, já jsem Buffy neviděl. Buffy je na něm moc dětská, upíří deníky to je víc pro dospělého. Já jsem byl na Buffy tu cool, já počkal, až mi bude 25 a začal jsem koukat na ty upíří deníky. Nicméně, to mám s tím to spojený. Ale Santa Claus, to bych asi, já nevím, znáš nějaký komiks, kde je Santa Claus kromě Znám jich spoustu. Hellboye, a myslím si, koledy. že se o tohle nechceme bavit, protože jsme si říkali, že bychom to využili v některých budoucích témat. To určitě, no. Ale mě trošku teda viděl jsem, že jich znáš spoustu, jsme to jako vážení diváci, posluchači, to mi Vojta psal, že zná spoustu komiksů s Vánocema. A já tam z hlavy dám tak jako 3. No, já jsem dal ještě další 3 k tomu, jsem ti minimálně přihodil. No, já vím, jo. A to už je 6, že jo, to je jako docela... Což mě jako děsí, že skoro dvojmístní číslo, ty vole. Existuje. Nicméně bych se teda spíš přesunul k tomu podtématu diskuze o reinterpretaci běžně známých postav v nových příbězích. Tak, Watchmeny jsme řešili, to už máme za sebou. Je to tak, tam teda jako žádný běžně známý postavy nejsou. Nebo ty máš pocit, že ve Watchmenech je nějaká běžně známá postava? Já bych řekl, no tak jako, jako kdybych se zeptal lidí na ulici, tak asi ne. A myslím si, že toho Rorschacha znají lidi, i co to jako nečetli a neviděli. No pozor, no to jo. Ale ta maska nebyla žádná postava předtím, než z ní udělal postavu Moore. Takže to není reinterpretace, ale interpretace. To je pravda. Ale můžeš, no to je pravda. Jako v tom je ideální Hellboy. Jo, ideální. Protože jo, takhle to bereš. Protože tam jako Baba Yaga a podobně, těch postav běžně známých je tam milion. Jo, takže opravdu Hellboy a máš téma. No hlavně teď se mi jako líbilo, že on tam, jsem četl příběh Kosti obrů, kde vzal tu severskou mytologii. Jo. A já jsem si říkal, no jo, vlastně ono mu trvalo asi 30 let, než ho napadlo použít severskou mytologii, páč nejdřív byla takový ty různý slovanský mytologie a
já nevím, jaký všechny jiný. Ty středozápadní hodně řešil. No jo, Afriku, prostě všechno ostatní, jenom ne ten mainstream, ale jo, jako, mimochodem, je to zpracovaný moc hezky. Já nevím, jestli to schválíš, ale teda myslíš si, že když já bych řekl, že Joker z prvního Batmana je jiný Joker než Joker současný, tak bychom to uznal jako reinterpretaci, nebo ne? Je to na hraně teda, je to na hraně. Je to na hraně. Ale já měl podobný, totiž jakoby podobný vstup, který by možná i český diváky a čtenáře a posluchače právě celkem mi přišel, a což je poslední interpretace kačeřích příběhů. Kdy se změnil nejen ten styl ilustrace, styl té animace, z toho klasického modernější, ale zároveň třeba Kulík, Dulík a Bulík jsou unikátní charaktery s unikátními vlastnostmi a unikátním oblečením, to je taky důležitý. Takže nejenže je od sebe poznáš, ale navíc jsou, mě to baví třeba mnohem víc, jo. Takhle. Já to neznám, tak nevím. Jo, já jsem mám nakoukáno, že? Mám nakoukáno s dětma. A je tam, a to ti dám spoiler, je tam jejich máma. No, to je fakt, že to je jako vlastně podivná jako skupinka jako individuí, jako že 3 děti, strejda bohatý, strejda chudej, pilot, nikdo není ničí rodič, je to takový zvláštní. Je to taková dysfunkční rodinka, no. No, trošku jo, ale je pravda, že no jasně, takže ty to jako vnímáš takhle. No, já jsem si právě říkal, že ještě například, jak jsem mluvil o tom Pérákovi, že? Tak Pérák je hrdina z druhé světové války, který vůbec pověděl si teď nevím tak, kde je jako původní jeho jako vznik. V Holešovicích nejspíš. Nicméně ten Petr Kopl se to jako překopal podle sebe a pak kolem něj postavil nějaký ten mýtus. A asi bychom klidně mohli vzít i Rychlý šípy, který oni je teda ty lidi, třeba ty vznikají jako nový komiksy, že Rychlých šípů. Ale je pravda, že oni jako nemění ty postavy, že oni vlastně pokračují dál v tom, jak to jako bylo. Že třeba píšu jako další příběhy, kde jsem četl, nebo jsem slyšel, že existují i nový Foglarovky, který ta píše už samozřejmě někdo jiný, a že tam už je jako další, že v kleci, že už jsou asi 3 ty F kleci, že už je trošku jako překombinovaný. Ale když jako vznikají ty komiksy, tak vznikají jakoby nový příběhy, ale ty postavy jsou stejné. Já mám tak ale pocit, že jsou přesně i dobový příběhy, že to bohužel někoho a pozor, a to až někdo udělá, tak nám musíte dát čas, že ještě nikdo nevzal prostě buď nový postavy Rychlých šípů, nebo stejné postavy a nereinterpretoval je do moderní doby. Třeba Mirek Dušínek jezdí v Tesle třeba. A je gay. No a u toho telefonu je z iPhoneu. A zabije děti, protože ho přijede, protože se nemá telefonovat za jízdy. No tak Tesla jezdí sama, že jo? To by udělal spíš červenáček, no. No přemýšlím, Mirek Dušín by asi neměl Tesla, to by měl Mirek Dušín za auto dneska. Ten by neměl auto, nic. Ten by měl povoz. Ten by měl elektrokoloběžku, normální koloběžku. Tak, na lidský pohon. Mě teda během toho našeho povídání napadly ještě 2 další reinterpretace, jako zajímavý. Jedna je Marvel jako takovej. Tam máš vlastně taky, že Thora třeba, Lokiho, Herkulese, Arese. Takže ty si to taky vzali hodně po svým. A pak je... Herkula a Area. No, máš tam Herkulese a Arese. Já to byl americky, já budu americky tady. Ano. Mě by zajímalo, kolik lidí znalo z Ameriky Thora jakoby před Marvelem. No, každá druhá univerzita třeba, bych řekl, jako tak maximálně. Takže opravdu nějaký historici. Protože já jsem kdysi to s někým jako řešil, ale už nevím teda vůbec jako kdy a s kým. A překvapilo mě, že, no ne překvapilo, a prostě já jsem neznal, že samozřejmě marveláckýho Thora tehdy. A že to jako v těch představách, jako, že to ten blondětý svalnatý, že jo, zase v jedné hře je tlustý, Tom je v tom Hellboyově hubený, to. Takže jako strašně záleží na tom, jak se to člověk sám představí. A já jsem ho asi znal s Asterixem možná, jestli tam bylo něco takového někdy, což bych možná, nebo z nějakých komiksů, ne, já jsem ho znal z takových těch strašidelné dějiny, tam vždycky byly ty řecký bohové a severský bohové a tak. Jo. Tak asi z tohle toho. A tak my máme jako fakt výhodu v tom, že tady vycházelo i spoustu třeba zajímavých mytologických knih, já nevím, jestli máte takový ty mytologie pro děti. Jo. Taková ta bílá velká knížka, tam byl vždycky obrázek, pár textů k tomu. Takže z toho jsem poznal třeba já spoustu mytologií různých. A mimo Marvelu, tak je to jedno moje oblíbený komiksový univerzum. A to je Grimm Fairy Tales. To jsem chtěl říct teďka, no. No, že a vlastně...
Tam je největší, to je jedno z mých největších komiksových zklamání. To je, protože jsi nedočetl do té fáze, kdy už to přestanou být jenom jakoby povídky, ale už to je kontinuální příběh. Ne, já jsem byl navábený obálkama. Jo, takhle. Tak v tom případě doporučuji právě ten tarot. Tam... To je asi moc. To je asi moc. Já chci něco mezi. Něco mezi, no, tak to je těžký, no. Já jsem pak zjistil zpětně, že to je právě z toho univerza Grim Fairy Tales, že to je ta Robin Hood, ale Robin s měkkým i. A... Já si myslím, že je s tvrdým, ne? Jo, vlastně s tvrdým, jasně. No. Normálně Robin je s měkkým, on je s tvrdým. A mě překvapilo, že to tam bavilo. To je první věc. Ale taky ty obálky jsou trošku jako lascivnější než ten vnitřek toho komiksu. A už to není ono, už to hodně ubralo jako. Ale jo, jako já jsem to četl v létě, ideální letní četba na tabletu ještě, jo, takže totálně. A když jsme u těch pohádek, tak je ještě jedno další univerzum, který vyšlo i česky, který se to o tomhle hodně to rozvíjí, a to jsou mýty. Ano. Kdo by neznal mýty, kdo stojí už oni myslím, u nás už vyšli komplet, konečně, mám pocit, ano. Nebo... Ano, mýty jako hlavní série, ano. Pak máme ještě Jack of Fables, pak je tam ještě Popelka, to je ten James Bond, toho univerza. A pak máš ty princezny, že ještě jako takový ten spin-off. Já jsem ty mýty rozečet jako asi na 3krát, říkám jo, jako vtipný, dobrý. Ta první ještě dobrý, a pak už to šlo do háje. A pak tam byly jakoby dobrý momenty, a někde u nějaký 8, 7 už jsem to jako vzdal. Jo, tam vždycky byly jako dobrý momenty, já nevím, nějaký takový ty tklivý příběh s tím Pinokiem a tak, ale jako jinak... Z mýho pohledu to skončilo potom, když si zjistil, ten hlavní záporák, když ho porazili, a pak to má další 38 buků dalších, no. Záporák je vlastně docela jako nudný. Je, no. Právě. Nicméně znám lidi, co to jako dočetli až do konce. A co? Hlavně já si myslím, že já vím, že to je práce jako práce, ale myslím si, že i to překládání, i ta redakce takovýhle věci už musí být úmorná, jo? Že prostě máš nějaký 20. book nebo kolikátý, už to je to samý dokola a jako to. No ale ano, tam si myslím, že to jako řekl velice dobře, protože i když tam si myslím, že oni tam moc až na pár také myslím si, že moc si nevyhráli s tím, že by ty postavy nějak překopávaly jakože výrazně, že pár postav jo, ale jinak jako jasně je vtipný, že Růženka kouří, nebo jako tam je, ale prostě jako víš, jako že prostě je to nevystřílí úplně na měsíc, že tam máš ty postavy, jaké znáš těch pohádek, jenom jakože v dospělém prostředí. A tak ten jako ten vlk je asi takový nezásadnější na to, no. No dobře, no, ale tak je to chlápnout, to je jediná změna. No. Jako to je celkem zásadní změna, jo. Ale kdyby byl vlk a chodil by po dvou, tak by to vyšlo skoro na stejno, páč on je takový chlopatý trošku, má takový rysy. Vlčí rysy. Jo. Jako Zenda Svěrák v tom, když má červenou karkulku, tu písničkovou pohádku. Asi jo. Zvedne tu hlavu, že a zpívá. No nicméně určitě je spoustu dalších věcí, na které si teď jako nevzpomenem, ale je toho určitě hodně. Například můžeme možná zmínit, a to zmíním, komiks Noel, o kterém budeme možná se ještě mluvit. Možná. To je se převyprávěná vánoční koleda a tam jsem si zase říkal, že to možná až moc zase doslovný, jakože. Jo. Já jsem taky furt nespokojený, ale jakože buď moc nebo málo. Jako jo, no. On to je těžký, že jo. Mně se třeba, co se mi třeba líbí, tak je, to je ta série James Bond, co vycházela u Comic Centra. Protože koneckonců James Bond je už dneska běžně známá postava a je trošku reinterpretovaná v těch moderních filmech i komiksech. Což si myslím, že je jedna z těch povedenějších reinterpretací, určitě. Napravně si je nějaká fakt zprasená reinterpretace, co? Kromě toho Marvelu třeba, jako takovýho obecně. No. A v komiksu teď něco přemýšlím, asi určitě, ale nic mě hlavně nenapadá. Já jsem tu Alainku třeba, co vyšla o Comic Centra. Jo. A to si myslím, že spíš pokračuje v té tom původním charakteru a nějak ho to výrazně nemění. Ne, jako tam mě třeba, tam mě spíš strašně dostalo to pozadí, když jsem koukal na to video, kdy mluví o tom, že o tom Luisovi, jak se jmenoval ten, co napsal. Jaký to byl úchyl a podobně. No tak jasně, no. Takže to bylo pro zajímavý z tohle hlediska, no. Téměř 100% jistě, že měl nějaký incestní jako pohnutky, jo. A nebo byl světovaný, jedno z toho. Obojí. A nebo oboje. Didi by z něj měl radost.
To, no, myslím, že všichni z Hollywoodu téměř. Jo, celá ta zběř. Tak. No a takže jako jo, určitě tohoto téma by možná mohlo být docela jako zajímavý. Teď jsem za Santa Claus konkrétně, ale to, jak komiksy pracují s postavami, které nějakým způsobem jako existují. A myslím si, že když se tím zamyslíme hluboce, tak určitě přijdeme na nějakou zprasenou. To si myslím, že určitě. A mě zase třeba napadá dobrý, že zase třeba Usagi Yojimbo, to je vlastně taky, to má třeba toho, že jo, toho kozla, který je Lone Wolf ve výsledku jinak, tak tam je vlastně taky je tam reimaginováno celý válka světů, že jo, v jednom tom komiksu. A smrt je všude, možně. No tak to je úplně všude. Tak ta je zprasená ve spoustě případů teda. Ano, známá postava, která ďábel taky občas. No jo, vlastně se Mephisto v Marvelu. Marvel je docela expert na prasení těch postav. Jako, ještě se tak vrátím kolem a kolem. A DC Comics tam není moc líp teda. Ne, tak to určitě, že? Je... Ale ten aspoň, myslím si, že nebude božstva žádný, ne? Já si myslím, že jo, že taky. Nějaký možná jo. Nějaký gotický božstva. Tam je fakt problém v tom, když si nějaký takový superhrdinský univerzum rozhodne vzít do huby prostě jakoukoliv mytologii a říct, to jsou prostě jenom hrdinové další. No, to je na druhou stranu, jak jsem říkal, je to dobrý v tom, že když tě to zaujme, tak se podíváš, jak to vlastně ve skutečnosti v úzovkách původně bylo. Mě třeba zajímalo, jestli kde jaká faninka Toma Hiddlestona si přála potom, když si zjistila, jaké to ve skutečnosti bylo být klisnou. No, tak já si myslím, že tyhle věci na americké Wikipedii nejsou vůbec, že to jsou taky ty pikantérie, co si nechávají jako Evropani. Ale pro Ameriku to příliš pohrušující. Ale ještě reinterpretace může být Julius Caesar. Například, jak jsme se bavili o tom Asterixovi. Tak tam se můžeme pouze domnívat, jak moc je to věrná. Já věřím, že tam to je kopie jedna ku jedné. Hlavně asi tam myslím, že v každém tom komiksu je trošku jiný a v těch filmech jo, určitě. Jo. To je jako spíš taková postava jako. Ale je fakt, že Julius Caesar obecně je hodně jako postava, která je reprezentovaná všude možně. Jo. A vlastně všichni mají nějaký dojem, že vědí, jak se jako choval před těma 2000 let, nebo ještě dál asi. Ale jako málo kdo asi. Mně se třeba strašně líbilo v tom seriálu Říjn, pokud se naprosto to byl, kdy tam trošku jako reinterpretovali ty jeho poslední slova, kdy podle análů řekl i ty brute a v tom seriálu řekl Jo, to asi nic jiného nestihl, no. No a stejně jako skvělý, když se na tím zamyslíš, že jako něco se o někom dochovalo takhle hrozně dlouho. A když se o tom teď bavíme, tak já se dovolím ještě uhnout úplně jako do jiného média. Já jsem hrál Assassin's Creed Origins, což jako je na pováženou. To je Egypt, ale jsou tam samozřejmě Římani, Řekové, celá tahle verbež, že jo. Takže jako všichni se tam, a to je super jako zobrazení to, jak se tam všichni mlátí mezi sebou a ne, že jako, že jsou jako děsní kámoši. A ta hlavní hrdinka, nebo ne hlavní hrdinka, ale ty tam pracuješ pro tu Kleopatru, z který se vyklube jako víceméně jako nechci říct záporná postava, ale velice sobecká postava. A to se mi hodně líbilo, že to není takový to, ona byla vznešená královna, která všechny jako vedla k tomu, že jo. Ne, bylo to normální, tam je prostě napsané jako normální člověk, sobecký, klasický prostě. A to se mi líbí taky u těch postav, když, protože většinou, nebo velice často se ty tvůrci u těch historických postav nechají zlákat nějakou strašně romantickou jako představou, že to byl hrozně dobrák za každou cenu a tamhleto. A je super, když jim to nějakou lidskou vlastnost, ne, že vyložit to bylo taková třeba mrcha, to ne, ale prostě nějakou normální lidskou vlastnost, jako je strach. Jo, nebo že občas se nechová úplně jako čestně, protože hod měl těžkou volbu a tak. Což je velice jako fajn. Určitě hlavně ono obecně, tyhle ty třeba slavný poslední slova Atletikeci okolo, tak je jasně vyfabulovaná věc, takže už to samotný je nějaká interpretace. A mně se třeba strašně líbí, když se na tyhle ty pro nás slavné události podívá někdo z druhé strany. Což třeba udělal právě, že na tom mluvím furt, aspoň jednou za půl roku to musím zmínit. Warren Ellis v komiksu Krésy, což se přeloží jako Kresčak, že to z pohledu těch anglických vojáků, kteří tam byli, tak to byl takový tucet špinavců.
A ten hlavní vypravěč, že ho tam strašně rád popisuje, jak oni ty čípy si strkali do země, ne, proto by měl lepší přístup, ale když někoho trefí, ten neumře, takže má gangrénu potom. A tak. A že mimochodem v té bitvě u Kresťaku byl nějaký úplně, asi nebudu říkat přesně ty slovíky, oni to trochu zprostří, šílený král z nějaký malý země uprostřed Evropy, který tam přijel, nechal se ten vůl přivázat ke koni slepej a hluchej. No to tak jsme ho zastřelili, no. Takže to se mi taky líbilo, no. Taky měl takovou lidskou vlastnost. Jo. No celkově tohleto. Já si myslím, že když by někdo natočil kvalitní seriál z tohoto období, jakoby český televizní seriál z tohoto období, a nevím, Přemyslovce a také nějak okolo, tak jako tam těch malých lidských příběhů je tolik, kdyby to fakt bylo dobře udělání, tak kam se hraje o trůny, jo, to jako, já jsem se na to zamyslel celkem nedávno. Jak tu hru nemám rád, tak si myslím, že podobně tematický seriál český by mohl být fakt dobrý. Určitě. A to je Kingdom Come. No. Jako takovýhle nějaký, víš co, napůl detektivní seriál. Prostě Češi umí detektivky. Existuje film teda. Existuje film, nevím přesně z jakého to je teď století, ale hraje tam Matásek, toho vyšetřovatele, a je to ze středověku, což není dobrá volba. A hraje tam i Markéta Hrubišová a je to celý okolo toho, že tam, jakoby okolo citrónu. Jo, že tam je, že, no ne, jako to vzniklo pitomně, já jsem to řekl blbě, ale prostě je tam citrón a pak je to vede k nějakému tomu překopníkovi toho koření a těch citroniových ovocí, že jo. A já jsem si tehdy googlil, jestli skutečně jako mohl být citron tohoto století a mohl být, takže jako naopak vlastně byl a naopak třeba taky kapři jsou k nám taky jako dovezen, že to taky není jako odjakživa u nás, jo. Takže víceméně všechno, co víme o Vánocích, tak nic není naše, jako nic není původní, pokud nejíš jabka, tak jako ani ty ryby, ani jako řízek už vůbec ne, že jo. Salát už vůbec ne, brambory samozřejmě vůbec ne. Tak to jako zase prd, protože já když přemýšlím sám nad sebou, jo, tak se beru jakoby ten svůj původ, s kterým se hlásím, tak je to Rakousko-Uhersko. A do dneška mě mrzí, že to národní obrození prošlo. Ale kapr taky nebyl jako... Ale šnicl, já jim šnicl. Ale šnicle, ale pozor, šnicle je prej z nějakých 50. let, nebo ze 40. To není jako stará tradice. Jako, já jsem... S Němčurama prej. No však teď jo. Ježi, vlastně vy sudeťáci toho máte. Domácí jídlo. My tady ty tradice bereme dlouho. Tradice... Deutsche Cuisine. Tradice z krabice. No, takže ano, určitě jako souhlasím, že by se to hodilo takový seriál určitě a musel by, tak já třeba teď koukám na Hru o trůny. Poprvý. A dneska jsem viděl zrovna díl Battle of Bastards, kde Jon Snow boje proti tomu nějakému sadistovi. No, a to je teda, musím říct, jako výborný díl. Ale hlavně jsem si opět přesně říkal, že takhle, já vím, že se to jako, hele, pojďme v Čechách natočit seriál, který je nejúspěšnější na světě na HBO, jako jo, samozřejmě je to jako absurdní. Ale věřím, že kdyby se chtělo, tak by to vlastně šlo. Jako fakt tomu věřím, že prachy by se sehnali, že to. A musel by někdo schopný to natočit a hlavně napsat. Tak hlavně napsat. A prostě, jako třeba i ta Hra o trůny má spoustu špatných věcí, jako třeba digitální efekty úplně zbytečný, což je celý americký průšvih, jo. Proto jsem na to nekoukal tehdy, páč, a teď tam, jak je tam ta část s tou Ariou, jak ona tam nemá oči, jak nemá hlavu nebo tvář, nebo to je šílený, jo. Ale jak tam je Daenerys, Tyrion, teďko je vlastně Sansa na severu, což je taky velice slušná jako dělová linka, že tam Ohář, jo, takový ty prostě postavy, které jsou trošku jako líp napsaný. Tak je to fakt dobrý. Ale to je rozplizlý, furt bych to trošku jako zkrátil, trošku to. Určitě. Ale přesně jako jsou takový ty dialogy, tak moc se říká, že to je víceméně taková válka růží plus minus s drakama, že jo. Takže věřím tomu, že když bys to přetlačil do toho českého středověku, dejme tomu, tak by to bylo parádní, protože jako, hele, hrady nějaký ještě máme, asi 3, kdyby to tak šlo. Hele, případně, já teďka čtu ten italský Gambit, což je detektivka z Prahy. Z rudolfské doby vlastně, rudolfínský Prahy. A myslím si, že to by byl brutálně skvělej námět. Jo, přesně toto období, ano, taky, jo. No. Já třeba mám rád jako Císařův pekařův císař,
když si všichni jako říkají, že to je jako komunistická ta, ale jako mně se to jako líbí, že právě aspoň, nebo si mi líbil kozí příběh jenom prostě tomu, kvůli tomu, že jsem viděl jako středověký, nebo ne středověký, ale prostě orloj, jo, v dobách, kdy jako vznikal, že jo, v těch kulisách té původní doby. Takže to se mi líbilo. A přesně Kingdom Come v tomhle se mi taky líbí hodně, zejména i proto, že si myslím, nebo co já málo jako o tom vím, tak to věrný, jako je teď myslím těma reáliema, teda nikoliv těma vztahama a to vůbec asi, ale že mladý kovář pomalu tam bojuje jako v bitvách a tak. Ale jo, ty kulisy jsou jako perfektní a když se podíváš třeba i na přesně jak jsme si, to se vracím k tomu tématu, existuje vlastně komiks Karel IV. Český. To jsem taky právě chtěl zmínit. Tak já jsem to nečet, tam mohl bys udělat nějaký historický okénko. Protože já si tak trošku myslím, že to bude špatný, ale jako nevím samozřejmě. Ale taky mám. Možná bych to mohl zkusit. Obavičku. Protože prostě nevím, jo, vždycky mi přijde, že tak ty témata, které jdou fakt udělat hodně dobře, tak se udělají většinou hodně špatně. Ale mohli bychom se na to někdy to podívat a mohli bychom určitě. Oni přesně to historická postava, ne mytologická, ne jakákoliv jiná, historická postava je na tu reinterpretaci strašně hodící se, ale na druhou stranu strašně těžká, aby se udělal citlivě a uvěřitelně. Jo. Myslím si, že se s tím docela právě třeba i v tom seriálu Crown, kde to zvládli podle mě celkem slušně. Pak je tam spoustu jiných seriálů, kde si myslím, že to zvládli velice špatně. A přemýšlím teďka v rychlosti, jestli znám nějaký z komiks, kde by něco takového trošku dělali. A asi bych se musel zpátky zase dostat k Minělovi, kde můžeme velice krásně zmínit Rasputina, jak ho interpretoval on, což je čistá fabulace, ale i tak to jde určitě udělat dobře. Jo? Úplný nesmysl s tou postavou a jde to udělat skvěle. No on dělá jako nesmysl ze všech jako, no jasně. Takže jako, ať vezme kohokoliv, tak je to šílený. Ale funguje to. Změnit samozřejmě Hitlera, který je taky vlastně v každém druhém komiksu. Je to tak. A nevím, jestli je v Mouzovi, a jestli je to... Ve Čtyřlísku třeba. Kočičák. Já nevím, jestli je Mouze, já jsem Mouze četl na střední škole, co mě chceš. Se není člověče možná ani Hitler. Jako ale třeba ve zprávě pro Adolfa je. To jo. A to je skvělý komiks. Ve Čtyřlísku je Hitler? Ne, nebo nevím o tom. Možná v tom Čtyřlísku 666 možná. My jsme teď četli 40 loni a byla tam Yakuza, takže jako ono kdo ví se to všechno. A já možná věřím to, že v nějakých dřívějších 40 může být někde jako nějaký, jako se myhnout třeba v nějakých flashbackích jako z historie nebo z něčeho prostě jako, že... jako a bobík flashback na Hitlera. Ale pochybuju, že by Němeček chtěl... Du Schweine! Že by chtěl asi Hitlera, to asi ne. To si asi nemyslím. Jaké by to bylo asi zvířátko? Těžko říct teď. Žádný, to byl člověk, tam jako koexistuje s lidma. Já vím, no. Říkám, by tam řval do bobíka Du Tschechische Schweine. No, jako komiksy o Hitlerovi to by bylo vůbec jako vděčný téma. A teda bude, určitě, jako určitě se to jí bude. Já to asi, ty to Vojtu nevíš, ale jsem to slíbil Václavovi, našemu bydňákovi, bývalýmu, že uděláme příští rok, bude výročí války, takže bychom udělali díl o druhé světové a tam bychom pozvali Václava. Je potřeba říct konce světové války. Ano. Výročí prohry druhé světové války. A právě, že si se pozval Václava Bedňáka, který nemá rád komiks Mouse, což by bylo příjemně, se myslím, tleskavé, protože většina jí to rádo má, včetně mě teda. Takže to by bylo spoustu emocí, což se hodí, to je takový slavný den. Já si myslím, že už jsme se trošku rozletěli až do daleka od toho tématu. Ani ne. Já si myslím, že jo. Mouse je komiks. Jo? Je to reinterpretace postav? No tak určitě, když tam jsou myši místo lidí, tak... Víme, že autor nebyl myš? To je pravda, že on tam má vlastně autoportrét a je to myš, takže... Právě, že... My tady celou dobu glorifikujeme člověka a ve skutečnosti prostě byla myš, která utekla z Německa. Mistr Tříska takový. No a host? Host na tohle, já bych tady chtěl někoho jako fundovanýho hodně, tyjo. Tak toho Minělu bychom si pozvali. Buď Minělu přímo.
A nebo Václav Drobňák, to bylo dobré, asi si myslím, ty. A nebo A ty mi nás nepustil ke slovu, ale. Václava, Čtvrtka. ne Václava, víš, jak se jmenuje, Kopl. Petr Kopl, který právě předělal aby nám vyprávěl o tom, jak předělal Pérák. No to by, ano. No tak jo, tak já si myslím, já ještě shrnu ty témata, aby jsme se tak jako shrnuli. Spider-Man byla 1, 2 byl Frank Miller a jeho kreslířské techniky, 3 sociální spravedlnost v Black Panther, 4 reprezentace LGBTQ, 5 komiksové hrdinky Wonder Woman až Kamala, 6 indie komiksy a jejich vzestup, 7 jak dokládat z psychologii postavy Watchmen, ten název, to je se nádhera. 8 komiksy v době pandemie, 9 retro komiksy 80. let a 10 Santa Claus. Myslím si, že minimálně 5 nebo 4 jakž takž dobrý. Já si myslím, že my jsme se jako všech těch témat ujali zodpovědně. To určitě. A že z každého jsme vytřískali mnohem zajímavější téma, než to bylo podle tady chatu GPT. To určitě a myslím si, že k nějakým se možná ještě vrátíme. Určitě. Když ne samostatně, tak třeba jako mezi řečí. Tak, co nás čeká do konce roku? Blíží se nám konec roku. Blíží se nám konec roku. Tak vážení posluchači... Můžeme nastínit, jako neprozrazoval úplně, nastínil bych. Budeme nastíňovat. Budeme mít, pokud to vyjde, jednoho hosta. Potom, pokud to vyjde, tak bude jeden speciál. Tematický, že? Zase nebude speciál, bude ten tematický, no, aktuální. A myslím si, že bychom měli mít ještě jeden díl, abychom nahradili to, že nám jeden díl chybí. Takže 3 díly do konce roku ještě by měly možná i být. A pokud projde to, co si kdysi navrhoval, co bych udělal, tak to bude hodně zajímavý díl, si myslím. I pro nás, pro oba. Ale to byl téma od našeho diváka, posluchače. Ne, co nemyslel, pak si to povíme. Něco jiného. To je něco jiného. Ne, jinak si myslím, že paradoxně teďka témata máme. Máme. A i hosty máme domluvený. Já myslím, že předdomluvený máme asi třeba 4 hosty. Včetně i autorů. Nejenom prostě... My vlastně jako naopak, my jako nemáme nouzi o hosty, my jenom chceme to nějak jako dávkovat, aby... My odmítáme už. Ano, my musíme odmítat, i přestože to žádný nemáme, tak ne jako hosty máme samozřejmě, no ne, samozřejmě jsme rádi, že je máme a jsme rádi, že přislíbili účast. A vždycky je potřeba se na ně trošku připravit samozřejmě, aby jsme tady nepláceli do prázdna jen tak. Ale určitě hosti budou sem tam, protože aby to trošku se zpestřilo přece jenom, že jo. Hlavně vy jste si potom zvykli, že máme moc hostů a pak by nám došli za chvilku. Hlavně byste pak nevěděli, kdo je vlastně ten moderátor a kdo je host, protože by tady furt byly nový obličeje, no bylo by to zmatený. No, každopádně určitě vy nám napište, jaký témata vám přišly zajímavý, jaký vám přišly jako úplný kraviny. Samozřejmě pořád platí, jestli byste rádi, aby jsme se my naším unikátním stylem na nějaké téma podívali, tak nám dejte vědět, my se ho zodpovědně ujmeme. A určitě nám dejte vědět, jestli vás napadly nějaký komiksy ke všem těm zajímavým i méně zajímavým tématům. Na to jsme zapomněli, čemu jsme se věnovali moc. To určitě, no. Jestli mi to sluší dneska třeba. Nezapomeňte nám palečky tam vrazit, zvonečky tam vrazit, odběr. A samozřejmě, když budete sdílet, tak budeme jenom rádi. No a za nás je asi všechno. Ano, je. Mějte se krásně a u dalšího dílu zase naslyšenou /viděnou. Ahoj.